české zprávy. Jed novičok. Prezident Zeman řekl v televizi, že armáda v Česku testovala nervový jed novičok. Novičok byl v Británii použitý k otravě agenta Sergeje Skripala a jeho dcery Julie. Podle Ruska pocházel nervový jed z České republiky. Čeští vojenští experti ale tvrdí, že v Česku byla vyráběna jiná chemikálie. Čeští politici prezidenta Zemana za jeho výrok kritizovali. Sucho v České republice. Česká republika zažívá největší sucho za posledních 500 let. Sucho ohrožuje zemědělce i domácí produkci potravin. Nejvíc to cítí jižní Morava, která se podle pesimistických prognóz může změnit na polopoušť.